Tohle je můj děda, Aleš Václavík, vášnivý hudebník, tanečník a sběratel. Když jsem se dozvěděla o projektu z příběhy našich sousedů, jako první člověk mě napadl můj děda. Protože kdo jiný by nám měl říkat příběhy a zážitky ze života, než naši blízcí. Tímto bych mu chtěla poděkovat za to, jaký je, co všechno dělá, a že je důležité dělat to, co nás baví, a hlavně to dělat srdcem. S Kylie dědou jsem si užila. Vzhledem k tomu, že folklorní tance, kterým se věnuje pan Václavík celý život, nás velmi nadchly, tak jsme se rozhodli, že se také vyzkoušíme. Václavík se stal vedoucím souboru velmi netradičním způsobem. A jak to se uvidíte v následujících vteřinách? První vystoupení bylo v Mnichově hradišti. A teď někdo se tam zeptal, kde je váš vedoucí, oni mě vystrčili ven. Ale tím vlastně vzniklo vedoucí souboru. No. Nikdy jsem nechtěl dělat vedoucího, protože jsem věděl z vojny, co to je prostě práce s lidma, a stejně mě to nebylo. Jedním z úkolů při zakládání souboru je také vymyšlení názvu. Pojmenování pozácné rostliny šafrán, jejíž největší naleziště se nacházelo v Lukášově, padlo vzhledem k nízkému počtu účinkujících jako volité. Šafrán neohromil jen naši Českou republiku, ale podmenil se skoro celý svět. Festivaly jako Lázně Bělohrad, ale byli jsme i v zahraničí, téměř se celou Evropu. V Srbsku jsme byli na Malovce, na festivalu, a byli jsme taky i v Mexiku. A pokud vás příběh mého dědy zaujal, tak si na stránku a budete moct spustit celé video. Ráda bych poděkovala panu Václavíkovi, že se s námi zúčastnil projektu a poskytnul nám kroje a fotografie z jeho života. Dále bych chtěla poděkovat jeho ženě Jaroslavě a v neposlední řadě bych chtěla poděkovat paní Lénové, která nás celým projektem provázela a byla a se vším nám pomáhala, takže děkujeme a děkujeme za pozornost.